Hru GTA 1 a GTA 2 si můžete zadarmo a legálně stáhnout na stránkách chip.de. Na tomhle odkazu je první díl a na tomhle odkazu je díl druhý. A to je vlastně všechno, co jsem chtěl říct. Teď můžu připojit krátký komentář, ve kterém vysvětlím vlastně, proč tuhle hru chci stahovat a proč ji rovnou nehraju a dělám o tom tady video. No, za první to video jsem udělal takhle, jak je udělaný. To znamená, že hned na začátku vysvětlí to, o čem je. A má být o tom, kde se dá ta hra stáhnout. Takže jsem to hned vysvětlil, hotovo. Co je na tom jinýho? No, když hledáte na internetu video, kde chcete, aby vám někdo něco vysvětlil, co je přímo v názvu video, a vy to hledáte, tak spustíte video, ale ten požadovaný výsledek tam nenajdete. A nebo ho najdete až někde po půl hodině. No, trochu přeháním, ale záleží jak kdy. Protože když spustíte takový video, většinou vám tam vyjede nějaký stupidní intro, který musíte přečkat. Potom v lepším případě ten člověk, který vám to chce sdělit, tak o tom 10 minut kecá, no kdyby o tom, kecá o něčem úplně jiným a pak to zakončí tím, abych to dál nezdržoval, takže on to jako do téhle doby úmyslně zdržoval, tak se dostaneme teprve k tomu, co jsem chtěl a blablabla. V horším případě vůbec nemluví a píše to do textáku, který vidíte na obrazovce, co máte dělat. Takže tam vidíte A, H, O, J, J, A, N, E, U, M, I, M, M, O, C, R, I, H, L, E, P, S, A, T a tak dále. To může rovnou napsat přece na web někam a nemusí dělat takovouhle vopičárnu. No dobře, takže proto jsem to udělal tak, jak bych si to představoval. Já kliknu na video, dostanu hned tu informaci, kterou chci a je to. No nic, to bylo takový menší rozčilení nad tím, jak to funguje. No ale jak jsem se k tomu dostal já a proč tady o tom kecám? Proč to nehraju? Protože mi to nejde. No, pokud sledujete moje streamy, tak víte, že jsem hrál, streamoval jsem teď naposled GTA Vice City, to jsem dohrál. No a teď jsem se rozhodoval, co budu dělat dál. Jihlavanka byla moje jasná volba. Ne, teda. Chtěl jsem teda buď pokračovat GTA San Andreas, anebo jedničku a dvojku si zahrát. Já jsem měl zakoupený takový balík, nějaký výhodný těch GTAček. A ani jsem přesně nevěděl, co tam je. Vím, že tam byla trojka, co jsem streamoval, Vice City, co jsem streamoval, pak čtyřka a ještě něco tam bylo. A nevěděl jsem, jestli tu jedničku nebo dvojku mám a tak. No tak jsem se nakonec rozhodl, že teda začnu od začátku, vrátím se úplně na začátek a pustím si teda tu jedničku a budu streamovat jedničku, kterou jsem na PCčku nikdy nehrál, měl jsem ji na PlayStationu. Kde to podle mě bylo horší, protože to tam mělo malý FPS a hrůza. I ta dvojka byla na PlayStationu, kterou jsem taky hrál na PlayStationu, horší, protože pak, když jsem to viděl na PCčku, měl to hezčí grafiku, světelné efekty a když třeba jeli policajti, tak ta houkačka osvětlovala v okolí, to vůbec na PlayStationu nebylo a tak. No nic, no tak, takže jsem si řekl, no GTAčko 1 a 2, ty jsou přece zadarmo, dávají je už i autoři zadarmo, to je v pohodě, ale podívám se nejdřív na Steam, tam by to mohlo jít koupit. No, takže já jsem se podíval sem. Našel jsem si to tam. Samozřejmě, že to tam je. A teď koukám. Nikde žádný tlačítko stáhnout nebo spustit. Co to je? To je tady... Vejral jsem do toho, jak suva z nudlí. No a žádný tlačítko tady prostě není. Ani informace jako, že se to třeba nedá koupit, že se to nedá stáhnout. Ne. Prostě ta... Všechno je tady úplně v pohodě, ale tlačítko nějaký, nastažený, nakoupení, nic. Ještě jsou tady podezřelé tyhle ty tři obrázky. Jo. To je taky úplná krása. Ta firma má miliardy, ale aby řekla nějakému člověku, hele, před 100 lety jsme udělali hru, věnuj tomu 5 minut, dej tam nějaký na Steam obrázky. I kdyby mu, já nevím, řekli, máš na to celý den, dostaneš dvojnásobný plat, a nebo co vůbec? Máš na to rok. Máš na to rok, dostaneš dvojnásobný plat za celý rok. Udělej to, aby to pořádně vypadalo na tom Steamu aspoň. I když nám je to úplně jedno.
ale mohl bys to udělat, že jo? My to ani nepoznáme v těch penězích. Myslíte, že to udělají? Co tam udělají? Dají tam nějaký tři naprosto rozplizlý obrázky v nějakým obskurním formátu, na kterým ani není nic poznat. A to snad musí být ještě i umění udělat takhle hnusný obrázek. Jo? To nejde normálně. To museli někde vyfotit z nějakého videa, nebo já nevím, jak to dokázali. No nic, no. Tak jsem si říkal, tady to nestáhnu. Nebudu se tady rozčilovat. Půjdu prostě na jejich web, protože vím, že ty jejich hry, tyhle ty jednička a dvojka právě, jsou zadarmo. Tak si to stáhnu přímo z toho webu. To už jsem věděl kdysi. Právě jsem si říkal, jsem někde našel informaci. Aha, jednička a dvojka jsou zadarmo. Přímo vývojáři to nabízejí na svých stránkách. Tak jsem si říkal, tak to je v pohodě, to si teďka stávat nebudu, jako občas bývají akce, že někde je něco zadarmo, rychle si to stáhni, pak už to není. Tak až to budu chtít někdy rád, si to stáhnu. Dobře. Tak jsem šel na jejich stránky. Tam jsem samozřejmě nic nenašel, pak jsem musel přes Google hledat a přes Google jsem se teprve dostal na tuhletu stránku s klasikama. A dozvěděl jsem se, že je tady Prdlice. Oni to prostě zrušili. A nikde se nedovíte proč. Jenom samý dohady, jako o licencích, o písničkách, úplně nesmysly. Že ty písničky měly nějaký vlastní, nebo co dokonce v té době ještě, že žádný licence se za to nevztahujou. No a pak jsem ještě prolejzal Steam, různý balíky, protože tyhle ty hry byly přiložené do různých balíků, který si mohl člověk koupit. Ani tam nebyly uvedený, ale přesto to v tom bylo. Přes různý IDčka těch balíků se dá podívat, v jakým, nebo v IDčka té hry, v jakém balíku ta hra je a tak. Nikde to prostě není, všude je to vymazaný. A jediný, co se dá stáhnout, nějaký pirátský verze a na to jsem se mohl vykašlat. Protože já jsem chtěl originál. Nebo legální verzi. No až někde jsem vygooglil jediný odkaz, kde někdo dal, zmínil ty stránky chip.de, dal na to odkazy. Zázrak. To bylo jediné, co fungovalo, kromě těch pirátských. A kde jsem si to teda stáhnul? Je to sice trošku komplikovanější, nebo komplikovanější, pracnější, nebo prostě není to, že to jenom člověk stáhne a neinstaluje. Protože samozřejmě, když stáhnete tuhle tu věc, tak to není ta hra. To je instalátor nějaký ten jejich, který když spustíte, tak teprve začne stahovat tu jejich hru. A stáhne jeden soubor zapakovaný v zipu. Když ten zip otevřete, tak v tom máte instalačku končící na .exe. Má to asi 300 mega. A mimochodem ta hra má asi 60 mega a zbytek jsou písničky, co zabírají. No když ten exe soubor z toho zipu spustíte, vyberete si, kam se má instalovat, tak on tam teprve rozbalí instalačku. A teprve, když spustíte tu instalačku a vyberete si, kam se má hra nainstalovat, tak se teprve hra nainstaluje. Takže je to takový trošku na dlouhý lokte, ale to zvládne každý, že jo. No a pak tu hru můžete spustit a zjistíte, jako já, že mi nejde. Ale to už je můj problém, protože mě nejdou žádný tyhle staré hry. Jak určitě víte, že mám problémy s počítačem, který se mi občas přisekává, pak se zasekne a pak se zase rozjede. Nejde mi nainstalovat nějaká aktualizace do Windowsu. A má to s tím něco společného, protože aby tyhle ty hry, co potřebují starý DirectX 9 a míň, fungovaly, tak musíte ve Windows ve speciálním nastavení, který teď nebudu odbírat, protože by se mi to právě seklo, jak se o to snaží to udělat, zapnout volbu pro starý hry. Nevím, jak je to česky teďka, ale musí se to tam zaškrtnout. Respektive nemusí, protože teďka, dneska už když spustíte tuhle hru, tak ono vám to automaticky nabídne instalaci, která se automaticky provede a pak se ta hra spustí. Mně ne. Mně se zobrazí ta instalace, hodí to chybu a pak se mi hra nespustí, protože to nemůže nainstalovat tu aktualizaci. Takže já mám smůlu. Nevím, jak to můžu vyřešit. Včera jsem to zkoušel znova vyresetovat aktualizace, aby se aspoň stáhly znova, že by se to tím opravilo, nebo
všelijaký návody na Microsoftu jsem zkoušel, všechny možný šílený restarty a všechno možný. Nic nepomůže, prostě je to zaseklý a přes tu aktualizaci se to nepustí. Když si tu aktualizaci stáhnu ručně, chci ji nainstalovat, napíše mi to, tato aktualizace není určena pro váš počítač nebo nějakou takovouhle věc, kterou to většinou píše, když si stáhnete třeba 32-bitovou aktualizaci a máte 64-bitový počítač, že to nefunguje. Jenže já si stavuju tu správnou a prostě hází to tuhle hlášku. Takže tohle už nevyřeším. Leda přeinstalovat počítač a tak. No takže jsem si řekl, no dobře, takže jedničku a dvojku hrát nemůžu, tak teda pustím to San Andreas. Tak jsem ho stáhnul, chtěl jsem ho pustit, a ta samá chyba. Mimochodem, ono mi to zlobilo už i u Vice City. Tam ale stačilo přikopírovat knihovnu DirectX 9, myslím, nějakou. Tu to sežralo a už to jelo. Tady už to nepomohlo nic u toho San Andreas. Ani u těch prvních dvou, tam jsem to ani moc neskoušel, protože to je kdo ví, jaký starý DirectX a kdo ví, co by se tam muselo dělat. A stejně by to nešlo, podle mě. No a takže to San Andreas nefungovalo, zkoušel jsem tam všechny možný různý knihovny nainstalovat. Nic nešlo, maximálně to hodilo jinou chybu, takže jsem věděl, že to vůbec opravdu tu knihovnu s tím jménem načítá, ale dál jsem se nedostal. Takže jsem si řekl, takže jedničku hrát nemůžu, dvojku hrát nemůžu, San Andreas hrát nemůžu, takže ještě jsem tam viděl mezi těma, co mám koupený, nějakou verzi epizody z Liberty City. Což je tohle. A já jsem si říkal vždycky, to je nějaký dodatek ke GTAčku 3. Když jsem se podíval tady na Wikipedii, vůbec mě to nezajímalo nějak, nějaký dodatky, nějaký datadisky, tak jsem si tady přečet Liberty City Stories, koukám, tady Windows není, ale to může být starý, že jo, neaktualizovaný, nebo co já vím. A říkám si, hele, tak tohle to mám, tak si to stáhnu a zkusím to. A docela mě to začalo jako bavit, si říkám, no to vlastně GTA 3, nový příběhy, něco, co jsem vůbec nehrál nikdy předtím, to bude nový, to si stáhnu. Tak jsem vlastně teda na tohle, si říkám, sakra, to má nějakou dobrou grafiku, to je jako GTA 3, to nevypadá jako GTA 3. No ale dobrý, no. Tak jsem to dal stahovat a koukám 16 giga, to je to nějaký divný, jako asi, že vylepšili ten engine, jo, a no ale je to nějaký divný, jo. Tak jsem to dal stahovat, jo, a stahuje, a pak furt mi to vrtalo hlavou a jsem si říkal, sakra, ty nějaký divný. No a tak jsem začal googlit a koukat, no a pak když jsem zajel i sem dolů, tak tady vidím, že někdo píše. Skvělá expanze pro GTA 4, takže to je pro 4. Takže místo, abych hrál 4, kterou mám, tak bych hrál ještě po ní něco, co vyšlo. Tak jsem říkal, no tak to můžu rovnou zrušit. Nemluvím o tom, že mi to nestíhalo streamovat. Tak jsem to zrušil. No a byl jsem namydlený, protože jsem neměl co hrát. Když se podívám sem, tak tady to opravdu je pro GTA 3. Nějaký jiný díl. Ale je to opravdu jenom na ty konzole. A tady na ty šílenosti. FireOS, co to je, to ani nevím. No a tím jsem skončil. Takže proto jsem se rozhodl, že kdyby někdo chtěl, si dá, protože všude na internetu jsou dotazy, kde se dá stáhnout GTA 1, GTA 2. Nikde to nejde, všichni jim odpovídají, jde to stáhnout na stránkách Rockstaru, dávají to tam zadarmo, ale nejde, už to nejde, jak jste viděli. Už je to zrušený. Ze všech balíků ze Steamu je to taky vybraný, nikde se to prostě nedá pořídit. Tak jsem si říkal, no tak dobře, no, tak ještě jsem měl v záloze jednu hru, kterou bych mohl streamovat, ale to si nechám na jindy. Taky zajímavá. A bude to ale jenom jeden díl. No takže udělám video s tím, kde se dá stáhnout to GTAčko a vysvětlím, jak jsem se k tomu dostal místo streamu. On to stejně nikdo tenhle návod nenajde, protože jak to nemá tisíce zhlídnutí, tak to prostě na YouTube nenajdete. Já jsem si chtěl na YouTube najít nějaký svoje video přes vyhledávání, protože jsem se na to chtěl podívat, už nevím, co to bylo.
A prostě jsem to nenašel. Furt mě to tam opakovalo nějaký blbosti i úplně jiný věci od jiných lidí. Ale to moje, co jsem chtěl, to ne. A pak jsem si to teda musel najít v administraci YouTube. Skopíroval jsem přesně ten název, který tam mám. Dal jsem to do vyhledávání YouTube. Myslíte, že mi to našlo moje video? Ne. Našlo to samý jiný vopičárny, který nechci, ale to moje, přesně s tím samým názvem, který jsem tam měl, jedinečnej, to nenašlo. Takže tohle stejně nikdo neuvidí. No. A to by bylo asi všechno. Takže příště u nějakého streamu. Čau.